dneska je 3. září 2008. 31, teplota 29 stupňů. Vyjíždíme z Prahy, tentokrát po Mladoboleslavské dálnici nebo rychlostní silnici. A jdeme na sever republiky. A situace je taková, právě jsme opustili Prahu. Ta lidní Evropy, je to vlastně zase má jako včera, to jsem ještě nedošla. Včera tam měla být zóna konvergence, která to sice byla, ale potřeba jsme vytvořili. No a dneska přijde samotná fronta, před kterou bude i dokonce brázdání nízkého tlaku vzduchu. A v té brázdě a na té frontě se budou tohle bouřky. Ty bouřky dneska měly být už lepší, doufám. Je tam dobrý střih větru, dokonce super celé by mohly být na severní odpočný hod. Později v odpolední hodinách. A no, teď vyjíždíme, teď se ještě nic neděje, tam na satelitu je vidět oblačnost fronty, ale srážky tam nejsou. Ta oblačnost je spíš vyšší oblačnost, která postupuje z Německa na Krušné hory pomaličku. A na Krušných horách si myslím, že dojde k první iniciaci. Podle modelu tento předpovídá zhruba tak v Adašpařském výběžku. Potom jsme jako cíl dal německá strana Krušných hor blíž Adašpařského výběžku. No a tam někde budeme čekat, než se něco začne vyvíjet, nebo než dojde k nějakému náznaku konvekce. A budeme to sledovat. Dneska už by to snad mělo být lepší, než za posledních pár dnů, který byl velmi špatný, tak doufám, že už nějaký bouřky dneska budou. Třeba jen to jak jsou, tak doufám, že to bude zajímavý. No. I kdyby nebylo, tak co natáčíš? Aha. Co jsi? To, co to chtěl? Jo no, tak už by to mělo být lepší, nějaký kroupy, možná silnější vítr, ale nevím, no, jako nechci nic říkat, že v posledních vždycky bylo horší, tak takže očekáváš, že to byl nejvíc blbý. Očekávám, že to byl blbý, ale nějaký bouřky jako si myslím, že budou, když tam je fronta, to už nevím, co by se muselo stát, aby nebyl. Takže a i kdyby se nejde, nic nevinulo, tak večer je šance na MCS z Německa, takže máme jakoby dvojitou šanci na bouřky. Což je do večera, budem někdo čekat? Nebudem čekat, říkám, kdyby se nic nevinulo. No právě. Takže máme dvojitou šanci. Aaaa. Vyhrát do Krušných hor, než tak, ale. No skvěle. Co? Ale já si, že něco bude, že tak do 2 hodin, možná ani ne. Je 12.44, tak do 15 hodin si myslím, že začne. 29 stupňů, jaký vedro? Je vedro, no, to je dobře. Vlhkost je jako nevidím důvod, proč by se nic nemělo začít dít. Stačí. Doufujeme, že to dneska vyjde, no, až to něco dít, tak se zapneme. Teplota je 27 stupňů, jsme v Německu v vesničce Auritz a čekali jsme severně od Adašpařského výběžku v Německu a dlouho se nic nedělo, ale teď konečně došlo k vývinu. Ten vývin mě tam našel na kruhu internet, tak nekoukal jsem ani přesně, kde k tomu došlo, to si dohledám, ale docházel, ale našel jsem bouřky, které jdou severně od Ašského výběžku jdou Německem k východu, severovýchodu. Jsou tam tři jádra, byly tam kroupy, takový kolísavý, chvilku je tam zelená barva, chvilku červená. A jsou tam tři jádra, nejprve bylo to jižní nejsilnější, teď je zase nejsilnější to prostřední. Postupuje to všechno proti nám, takže pojedeme tam po té dálnici jedný naproti tomu a jde to docela rychle, takže se tomu postavíme nejspíš do cesty, necháme se přejít. A když se přitrží štěstí bude s tou dálnicí, tak to bude muset sledovat, ale uvidíme, jak se vyvine situace. Což je to rychle, ale zase znamená to, protože tam vznikne taková konvergence a čím rychleji ta zóna, ta bouřka půjde proti té zóně konvergence nebo proti tomu východnímu proudění, tak tím víc zesílí, až se to střetne. Takže ono to není tak na škodu, no, takže je mi jedno, buď to bude pomalu, bude to slabší, nebo rychleji se bude to silnější, ale hlavně ať už konečně se k té bouřce dostaneme. Nebo ten první den ráno ještě byl dobrý, no, ale vždycky to byl třeba den blbej, ale už jsem se bál i dneska, že z toho nic nebude, což bylo dost blbý, ale nakonec jsem uviděl ty bouřky, které postupují, takže teď mě to uklidnilo, ale nechci se zase předběžně radovat, že vím, že vždycky, když jsem si řekl, že to bude dobrý, tak nakonec bylo blbý, a když jsem si řekl, že to je blbý, tak to třeba bylo dobrý, takže
mraky, teď nic říkat nechci, ale prostě jde to proti nám, tady ten mrak je před náma, si myslím, že už je ono, že se přibližujou. Teď to bude takovejch, bylo to 200 km od nás, úplně ze začátku, teď to může být tak... Stupádě. No, to možná víc, ono to zase tak rychle nejde, ale... No, jde to docela rychle, jako poskočilo to tak? 10 minut. Jo, tak možná stupádě, jako já nevím, když tak to tak přeměřím, jestli je to ono, tak to zjistím, jestli to byla vidět ta čepice. Tam je západ, no ono to bylo trošku víc. No, tam byly ta tři jádra, ale... Ta čepice, no, by tam byla vidět, jestli to začalo takový taková ten boblen v tom mraku. Je 19.22, 19 stupňů, dohnali jsme, nebo jsme se spíš potkali s tou linií bouře, která šla z Německa. Ta linie bohužel začala slábnout. Silnější bouřka je zase tam na jeho západě, poblíž Ašského výběžku. A tady jsme zatím záblesky neviděli, na radaru to taky sláblo, takže vůbec bych se nedivil, kdyby tam už žádný blesk nebyl. Pokud tomu tak na našem radaru bude, tak otáčíme a jedeme na tamtu, že ta tam utekla vo fous. No. A uvidíme, jako furt tam něco může být, nějaký aspoň záblesk, blesk. Může se tam rozjet jádro na přední straně, ale vzhledem k tomu, že nic nevidím, jen tak z toho prší, tak tomu moc naději nedávám. Až budeš mít nějak to okolí, aby tam byla ta struktura toho Wellmanu, tak to můžeš vidět. Kupuji ta oblačná strana. Je problém takhle zaproždění. Se koukáme blbě, ale já jsem se otočil, protože jsme koukali směrem do bouřky. Takhle koukáme přímo na tu bouřku. No. Devatenáct, 35 asi tak. A jsme stále na stejném místě jako předtím a viděl jsem záblesk sice v dálce, ale postupuje to směrem proti nám. Trošku severně by to mělo přejít. Promiň. Tady, všechno. Kde to ale je nejvíc? Tady je takhle rovně tata. Jo, záblesk. Super, sice nejsou čárový, tak to se plně přiblížím, jestli to bude trošku aspoň nadějný. Chceš? No, klidně jo, nevím, já si to dojím, ale jako teď, ale... Já jsem takový nervózní, počkej, jako jsem... Nebo... Čím víc chceš, tím víc to bude horší. Já vím. To musíme, hele. Počkej, u tohohle toho. Jo, díky čemu. Mě nastavím, až to. Super. Ježiš, ty jsi otevřel tu jámu, jak kdyby chtěl. Hele, tamhle bude ten jakby takový ten bílej mráček. Ta pára. Hezký. Nad tím sloupem. No. Dušču. Provlhčený vzduch. Vítá Petržel škrábe v krku. Jo? No, to je vlastně nejede Petržel, víš? Pustá. Záblesk. Záblesk, tam máme to. Už to přesouvá, no. Já mám ráda tu temostu, ne? Takhle tam. To doufám volu. Mě nevadí Petržel, jako třeba na bramborách, tak ale super, čumí. Když s ním velký kus, tak mi to prostě škrábe v krku. Oh. Ten tmavý flak v tom roku. Už je zadní strana bouřky, to vlevo.
jsem se tak, že bude zrovna záběr, když tady jel ten kamion. Co můžeš nic dát od sebe zase? Tak já nechám kouchat. Mám sám. Takže kouchat nechám tým. Já to sám, nechám sám. Jsi celý zblblej z toho. Já jsem se tě lekla, ty jsi blázen. Viděl jsi to? Uj, tamhle byl druhej. Promiň. Tamhle byl jeden a tamhle byl. Jo. A tamhle musím být ještě jeden. No my jsme na zadní straně, to se nerozjíždí, ale klidně zůstanu s tady tou. Jo. A tady byl další. Tam a ještě vlevo byl jeden, protože hřmělo ze tří stran, tam o 4,5 kráku, vpravo nevím, to jsem si nevšiml a ještě vlevo byl tak 7. Prší na ruku, bro, takže musím jít tak prší. Co, taky to nejde? Ne, tak zkusím odpojit, připojit. Ale ty antany, ty kejtiny. Ty kejtiny. Antany, ty. Hezky záblesk. Záblesk. A tamhle byl trošku řekl. Jo? Ne, nevím, ne, nechci tam to kamu, nechci tam to kamu. A vám to neuteklo zase. Hrdu, buď ticho. Já jsem na tom tam nechal, aby byl prostě zhrom. Já chodím závazky, ale to tam nechci ještě. Ty jsi byl tak poblbnutý, brouku. Jo, jo. A teď už to je lepší. Teď už nejsiš tolik. Předtím, jak to je stále, jak to přicházelo, tak jsem si říkal, tyhle se nám tohle uteče, nebo jestli to nebude, tak... My jsme měli E plus, Vodafone jsme taky měli, viď, tak dáme E plus 2G, to nebude dobré. 2G. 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 Ta černo, teď má... To se mi líbí, to bude nějaký vzestupný proud taky, ale... Byl ty závaz? Tu vzadu? Já jsem se takhle jako asi zařval před tím, že jsem tady písko. Promiň, čuji. Já jsem se takhle toho blesku, já úplně jak dělají, jo, úplně. Tady jádro to bílí. Já nevím, by to nemělo stírat. Tak nastartuj. Přitom když jedeš, tak to není tak to, ale... Ale tam musí na to foukat vítr, aby ty kapky šly pryč. Prší se. To bys snad znal. Nebo když já nevím, ono... Ono moc nefouká, ono možná to... Malinko to přešli, promiň. No, malinko se mhmží. Jo. Já už moc nechám nastartovat, ale takhle... Radši nech, ať nevyčískává takhle. Takhle vyčískává,
Ty tam snad byl, jako nevím. Nevím, možná... Musím se koukat tam. Co to bych vystrčila deštník z toho auta a natáčela tady? No jako jsou tu, to bych musela být radši víc pod drátem, než tady ještě. Takhle by to snad stačilo, já myslím, že se tu neprší auta. No prší právě. No. Tak to nech tam, aby to koukalo co nejvíc doprava. To byl zábrz. Jo, kde? To se nevšiml. Vem, co probudíš? Se nejde, na mě teď hrozně prší. Tak ne. Zábez, hezky. Nahoře nad náma. Mm. Teď by mi se nemuselo pršet. Mm. Posledně si tolik. To vlastně se teď tady ty auta. Jako možná nepatrně jsem to slyšel. Trošku zařinovat, to byl slaboučkej. A ten byl nahoře nad náma. Jo. Pršení. To bych mohl udělat, víš, než se aspoň děláš. Že už nejde pozdě, veď. To je. Jako začátku. Ale když dá víc místo deště, ale mohl jsem dát děláš teď, čím víc dát, tím líp. Jako mohl bych udělat zprůměrovat, že? Jargo, co to dělá? Ne. Já radši hlavně po lesu. Dobře, zrášíte vždycky vypočítat z radaru, takže... zase tak důležitý měřit, jako to, jako měřit víc třeba. Zámrz, nebyla ty nad náma nikdy, vy? Mm-hmm. Natáčet bejt trošku. Ty byl před náma? Zase. Jo, to byl víc před náma. Mám to úplně natáčet takhle nahoru? Nějak ta, ne úplně, ale nějak ty dráty, aby tam byl tak vršek stromů a dráty a tak nějak. Tam to prší hodně. Jo? Je vidět, jak prší tam. Tam před náma, viď? No, ne u nás, tady silně si to je vidět. Sander. Já jsem musel náš chvíli pásmo. Kde to smrdí? No, tady smrdí ty kabely. A mě to už není? Jo, tady. Tohle je horký. Fuj, to úplně smrdí. Je to tam horký. Fuj. Smradl, bro, nešahaj na to ty trdlo. Nespal sebe nebo mě. Že jsi z toho všimla.
to až smrdí hrozně. Fuj. A není problém v tom adaptéru nějaký? Tam to ještě záleží jeden. Jo, kde? Ne, to je vzduchy nejde. No, no. Baterka. Baterka. Dochází. No, počkej, tak. Vem si kabel, ale ještě ho nezapojuj. Já mám když tak ještě jednu někde. Než to au. To je tak vřelý, jo. Nech to, nech to, tak co s tím děláš? Bylo povolený, jest, au, se nebrotí. Jak se na to šáš, dva koni. Záblesk. Já nemyslím, no, jestli by to nechtělo přesunout, ale... A chceš tam dát tak náhradní? Mě se nemusí rozbalovat. Jako nechci jako rozbalovat, jako lepší, že by vám tady něco schořelo. Tak jo. Nebo aby ti schořel ten. Ok. Víš, že já to smrdí tohle. No. Ty jsi spal na hubu. Ty jsi jel, to promiň, to ale ty jsi trubice. Byl záblesk někde. To stojí 60... To stojí 70 dolarů? Aha. To je drahý, ne? Není to hlavní. Kolik to stojí v Čechách? Tak to je stejný všude na světě. Kde byl tamhle záblesk? Já bych chtěl vyjet nebo ne, že ono to je pryč takhle, ale jedině jak to můžeme dohnat, je zase tady na tu dálnici. Bacha, tam to bylo zatka. Ne, ne, já musím úplně na jinou. Na sever tady. Prostě sítina. A kam přijde, když nevíš kam? Po té dálnici já vím, že tak jak to postupuje, takže by prostě dál... Další dál. Srovná stupňuje. Hm? Nebude mi batěk, ještě než vyjedeme. Ježiš, to počkej. Kde máš? Je tamhle. Nepočítej s tím, že ti budu stávat rada. Jako teď už fakt jako volný ruce nemám. No já vím, teď stačí natáčet. A to... Vychlopu mojdu umře ruka. Jako já nechci, to držela. No a jak to mám udělat jinak? Já to držím. Wow. Já potřebuji zastavit, až zastavím, tak to na ten starý, aby to fungovalo. Hezky, tyjo, to takový blesku, ne? No, já tady sjedu. Jo. Už to musí tam záblesk, no. Počkej.
16 a teplota je 16 stupňů. Wow, ty ten blesky. Na té zadní straně jsou ty blesky krásně vidět. Další. Já bych potřeboval víc takhle někam. Sem třeba. Čárovej před námi? No, já viděl záblesk. On byl záblesk, ale chvilku tam udělal takový problesk tam v té vrchní části čárovej. To je typická... Jsou výhledy jako dobrý, tady v tom Sasku jsou super výhledy, ale místo jsou to stromy, ale nejsou tady žádný lesy a žádný takovýhle překážky, které byly jinde. Tady jsme přece byli v zimě někde v této oblasti, jak byla ta kroupová boučka a pohádku. Jasně, pamatuješ? Ne? Jak jsi přiběhla, říkala jsi Nevíš? Jak jsem přece čekal na ní, protože byla ty velký kroupy, tak jsem byla zvé, měřil jsem kroupy, pak sněžilo a pak bylo svět tak třmí. Možná jsme viděli i záblesky. Ty to úplně spojenulo s autem. Jo? No, hezky. Určitě, že tam byly stromy. Tam byly stromy. Wow, čárovej. Ale tam byl za stromem asi, viď? Čárovej? Já jsem viděl za... Já viděl krásně čáru i za tím stromem problesk. Ty byl vlevo? Tak na minibajku. Aha. A nějaká babetka či co? Přečte v letě, tak se držte v levou hlavní silnici. Tak zase kon. Co myslíš?
Kalbic. Chceš dát na manuál, to jste rád. Já to takhle protřu. Už ho chtěla tak rychle ještě na manuál. Teď by to neměl stírat teda vůbec. Teď ne, no. Gelsitz. Nevím, čárově. Nevím, viděl jsem záběr zvlavu. Hele, ty byl vpravo. Ty tam byl čárkový kousek. Trošku, ne? Viď? Ten byl vlevo, veď? Trošičku byl, no. Super. Dneska je 3. září, čas je 20.39, teplota 16 stupňů. Jsme v Německu, v Sasku. Sledujeme severovýchodně, nebo východo-severovýchodně postupující bouřku. Jedeme za ní. Vůbec nevím, jak jsme od ní daleko, že nám nechtěl stahovat radar, ale odhaduji, vpravo byl taky nějaký závaz, odhaduji, že jsme tak 20 až 30 km od bouřky. Jestli ji stihneme nebo ne, to nevím, ale máme krásný Neudorf. Krásný, teď monitorujeme, vidíme na ní záblesky. I blesky čárový. I blesky čárový, no, což je nejlepší, co teď můžeme dělat. A výhled taky není nejhorší, sice jsem tam vesnice, ale s tím se prostě musí počítat. Ale vidíme se tam opravdu hezký blesk. Myslím, že to bude dobrá bouřka a držíme se jí v patách. Lichtenzer. Wow. Tam byl kousek čárový. Byl, no. Jsi tam byl vidět?
Zase. Dostával se svačinu do školy? Dostával, no, vždycky mamka mi dělala. A co ti dělala? No, když jsme úplně malej, tyjo. Že byla malá svačina a velká svačina. To je co? Že byla první přestávka v 9, to byla malá svačina, nějaká prostě sušenka nebo tak, to byla velká přestávka, to byla velká svačina. To byla třeba sandwich, to si mám ty ještě večer. Sandwich, jaký sandwich pro boha? Nebo prostě z obloženýho, nebo... Chleba namazaný třeba. No, třeba. Sandwich, mýku nepožít slovo sandwich, to je strašný. Jo. Dobře. Já to slovo hrozně mám ráda, sandwich, ne. Prostě, já nevím, si tomu říkají v Americe sandwich. No, je to prostě bageta, nebo obložený chleba, nebo tak něco. Sandwich. Prosím, neříkej sandwich. Tak jo. Ne, to jako není, že jako to, no, klidně to říkaj, ale mě to úplně, ano. Ano, grlic. A ty frašetí jsem měl svačiny, ty mám, tyjo. Jak frašetí? No, jako ve škole, že jsem měl. Já jsem měl až do 9. třídy svačiny. Normálně, vždycky na velkou sto. Párkrát jsem jí nesnět. Já taky. Já vím, že jednou jsem měl svačinu nějak poslední den školní a nesnět jsem jí. A pak někdy v srpnu jsem něco teď jak to smrdělo. To bylo prázdniny, tam to něco teplu leželo, tam úplně něco schýnilo, nějaký opasky. Nějaký ovoce nebo chleba nebo něco. Já jsem zapomněl v pytlíku banán jednou. Jo. Ten byl krásný pak. No. To jsem pak musel vyprat tašku. Jakou jsi měl tašku? Já měl hodně tašek. Tašku. Tu, kterou mám teď, to mám snad už v ostřední, mám pocit teda. Tak batěk to. A máteš si na základce, jakou jsi měl? Jo, už jsi nějakou oranžovou. Jakou první jsi měl? Jo, úplně první. Já jsem první měla takovou šedou s odrazkama. A uprostřed byla taková kapsička, která byla růžová. A na tom růžové kapsičce byl namalovaný koník. Fakt? Jo. Teď jako byla maminka, že jsi ráda koně, viď? Já nevím, co jsem měla teda. Nebo jednorožec, nebo nějaký lítací kůň, nebo taky s křídlama, nebo no, něco takového. Nějaká... Nějaký mýtický kůň? No. Family. To není auto.
uvidíme nějaký blesk. Tak, tak. Já jsem ti to říkala, já jsem ti to říkala, nedám si říct, tak se bude rozpustit. Dobře, je tam lokál a už nám utíká. Tam! Tam byl blesk, hezký? Na sever víc, hezký, jo? Hezký, jo. Myslím, že se začne pršet, jestli jdeš dobře. Sakra, jak tam to bylo, to divně. Kde všechno? No já vím, tamhle se blízká. Hele, záblesk, no jo, na sever víc. Ale tam jsi taky blízká. Já jsem ho teď viděl. Kde? Tam. Je tam? A jsou vidět čárový? Ne, zápas jsem viděl. Ale to byl v dálce, ne? Jo. Mě jenom zajímá, jestli jsou dvě bouřky, tak jedeme zpátky. Jestli je to jedna, tak musíme jít furt za ní. Ne, teda v obráceně. Prostě jestli se spojí, tak můžeme tam. Jestli ne, tak musíme domonitorovat. A čárový furt vidět jsou. No, jsem tam. Já udělám asi odpoj a připoj. A hned ti to předám. To vlastně pomůže. Hezky. No jo. Tak řekněme, až bude moc. Jo, tak nejdřív asi kamera, ne? Hele, tamhle jde auto. Ale můžeme to projet nějak jako? Mám to průmlat? Já mám pocit, tady totiž jelo auto. Viď? Dej se dálkově a podívej se, jak to vypadá, víš co. Dej se tam mohli obět, jakoby teda. Že bychom tam normálně projeli. Jako možná to bylo policejní auto. Počkej, tam je rozlišení. Tam je křižovatka, jeď. Já to projedu a pojedu doleva na ty křižovatce. Co myslíš? No. Super. To auto tam taky projelo. Že jo? Projel jsem. Počkej, tady z druhé strany zákaz vjezdu totiž. No ti říkám, z druhé strany. Tady je to byla uzavřená oblast, kterou jsem projel, jsme v pohodě. Veď ojí, ojí. No, to by bylo na zlost. Mě už zajímalo, jaká je za projetí zákazu vjezdu. Fosica lavka. Strašek. Nebo nějak neregistrovaně prostě projel. Ale stejně bych tam možná bála jet, víš co, kdyby jsi měla trochu rychle, že třeba tam chyběl most. Nebo tak, víš co, to tak. Takže já jsem pomaličku, jsem koukal přes sebe. Ale... Tak já si, že bych tam nejel, já nevím, stovkou. Pokud bych viděl přes sebe rovinku, tak můžu jet, ale když do zatáčky třeba, to bych nejel. To vím, že si myslím, že už stalo někde, že někdo dokázal spát z mostu, že někam vyjel, nebo někam, že spát, že vyjel do zákazu vjezdu. Nebo víš, to bych si dala puchtičky sešel. Jo, ty mamkovský. Jo, ty jsou fakt dobrý. Puchtičky. A nebo aspoň ten pudink. Když už ne, puchtičky sešel. Připravte se na to šodo. Víš, já jsem nějaký slíbila, že udělám buchtičky a ještě jsem se k tomu nedopracovala. Fakt nejsme doma. Tak v Anglice. A jsem se koupila na to i to, rumovou trest. Jo, záblesk.
A zítra jak budou teda bouřky? Já vím, že včera nebo kdy, že ukazovala Rora, že má teda model, že mají být. Jsem dám ty buchtičky. Jo. Dal bys jes? Jako možná, jo. Na. Buak. A aspoň, že to je výhled. Ale já jsem to trošku dál. Takhle dál. Pomalejší. To je zase nějaký coura. Má. Jo, jde. Tak mám si prášek, nebo tady máš vodu na prášek. Mám děti. Wow. Hezkej tam byl teď. Do sobotky. Jo? Myslím, že jsem změnil platu. Uh-huh. Závlask. HBO. No? Jo, tady. Kde je to blbý vlačisko? Nevím, už by mohl jet. Tady má zelenou. No konečně. Díky čumáčku. To je nějaký dlouhý určitě ještě, teď nebudu vidět blesky kvůli vlaku. To ještě ti nevadí, když se tam vstoupí ten druhý vlak přestal. Mm-hmm. Ještě nevidím konec. Mě fakt naštvalo, já jsem natáčel bůžku a najednou takový vysoký vlak a ještě tam zastavil. Ještě nevidím. Taky na slávy kolikrát. Už? Tak to musí být hrozně dlouho, než to zastaví ten vlak. Hm. Dávaj. Tak, ty máš čumačku, vodičku. Až budu moc předat i kameru, tak řekni. Čumí, zastavíme se v Tesku až pojedem domů. Jo, že jo. To už nás ta půl hodina fakt nevytrhne. Nevytrhne, neboj. Záblesk. Na skalce. Jo. No, tam na tom, no. Na skalce. Jo, no, vlastně jo, skalka, no. Čumí, já se nudím. Koukej mi doprava, prosím. Nic tam nejde. Nic. Čumí, já se nudím. Zabav mě. Tak natáčí blesky. Ne. Fole, ty máš na prstě určitě. Ne. Všechny se nejde. Wow, viděla jsi to? Řekni. Počkej něco. Záblesk. Jaké je tvoje nejtajnější erotické přání? No představ. No, to kamery, to víš, jo? No. Extra barbe. Tak to řekni fakt ročně. No, ještě lepší. Tak to pomohu vymazat a při obhajobě. No, tak to je třeba záběr z té bouřky. No, zrovna tohle. To by fakt. Šup. Já ani nevím. No. Tak já to vypnu tu kameru chvíli. Ne, ale no. Tak já tak tam musím přemýšlet, já nevím. To je nic. Třeba se k zaboušky. No to určitě, to by bylo samý. Blesk! Nemůžeme, musíme jít. Blesk! No to zrát. Nevím, za nějaký, až bude tlaková výše a to... A...
blesk. Taková, víš, nějaká strašně pomalu postupující bouřka. Nějaká stacionál. No. To bylo zajímavý, zmoknout v ní pořádně, jenže to by nás mohlo uhodit. Já nevím, jestli potom toužil bouřce, to je jako ní. Ne, to by si stalo, byl totiž o to, je úplně, kvůli tomu, že je bouřka. To je radši něco jiného. Fuj, prostě já ne, nemůžu. Čarový blesk byl vidět. Jo, kde? Před náma. Úplně před náma, jo. Na tou budkou tady. Tam? Super, já jsem musím trošku přeorientovat. Teď kon vpravo, jakoby. Vpravo, jasně. Hele, záblesk. Tak mi řekni, co jsi měl rád jako malej. Jako... jako z čeho? No, třeba z jídla. Je takhle? Ne, počkej, med kaši a kaši. A med. No, tak teďka. Něco jiný. Tak třeba, co jsi rád dělal jako malej? Počkej, to jsi zkoumal kanál a trubku. Nevím, mě bavilo zkoumat věci různě a přijít vždycky na něco vykoumat. Když jsem to vykoumal, když jsem to začal bylo něco jiného. A co si prosím tě tak mohl vykoumat jako dítě? Tak já jsem jako odkud kam ver trubka, víš? Třeba, no, já nevím. Vždycky jsem toužil něco prozkoumat, nějaký potok třeba. Když jsem ho prozkoumal, tak úplně představoval. Vidíš, a mě teď on taky nebaví některý věc. Třeba jako nosit mikinu. Nebo tak. No, ale ty nosit budeš. Promená. Já budu. Když bude zima, tak je musíš nosit. Já myslím jako v ruce. Jo, takhle. No, dneska mě už to čemu nebaví. A s čím to bylo to první, co jsem řekla, že už mě to nebaví? S mikinou něco, nebo něco nesla, ne, řekla, mě už to nebaví. Víš, tak můžeš čufnout radar. Z toho jak hloupý, jak nic z toho. Ono to stáhne taky blesky, ano. A proč to stáhne? Ani blesky? Blesky tady zase nejsou, no, proč jako? Mě začala stávat nový, já nevím, jestli by to nechtělo odpojit, přepřívat. Potom příští odbočka vpravo. Ale mamka se často povídá pro sebe, že se jako šepotá, že? Tvoje mamka? Že třeba stojí u zrcadla. Tvoje? Nebo dřív aspoň to dělala, teď určitě taky. Šepotá. Že to... Tvoje mamka si povídá sama pro sebe, no. Že já nevím, třeba si malovala u zrcadla a u toho si povídá třeba o taťkovi něco prostě, já nevím, jestli. To je strašný, vždycky něco přiveze a něco takového a prostě... A no, teď to já dělám taky, že si povídám sama se a pak ty řekneš, co dělám? Co jsi řekla? Nebyl to čárovej? Mamka taky si tak povídá. Nebo uvaření si povídám jo. Někde, když se nudím. Já si nepovídám, ale... Jedno jsi měl něco komentoval do kamery a mamka myslela, že si to povídám pro sebe a ona si taky povídáš pro sebe a říkám, ne, to já říkám do kamery, abych viděl svoje myšlenky potom, jak to musel psát. Address not found. Takže já tady do kéru. Zatím je to první tady to. Areal store. Jo? Store. Store. Teďka jednou řekl bráchovi, že mu dá pěstí. Fakt jo? Jo. Ty jo. Čárovej. To byl čárovej, jo? Co ti řekl táta, kdy nejhoršího? Mně? Jako nejvýhružnějšího? No, to je, že ti zabaví počítač, ne? No, nevím, on mě jako nevyhrožoval nikdy, jakoby... Úrazem nebo nevám. Úrazem? Ne, úrazem, já nevím. Jak je prostě... úrazem, pro boha? Jako, že mi něco, já nevím, že mě třeba naplácá nebo nevím, napěstí nebo fasku, to ne. Nebo jako on si ale graci vždycky řekne třeba, nevím, když se to myš nohu, dostaneš na zadek nebo něco takový, je to, ale... Když co? A nebo říkal třeba často, nebo tě zbiju, ale to myslel v legraci vždycky. Vždycky říkal, něco řekl, jako vždycky to dám, nebo tě zbiju. Jo, já vlastně tu vesnice, teď jsme, cože? Kahla. Co ještě? Brzdí trošku to. Promiň. Tyjo, to jsou blesky.
Všechno čují na kluby, prosím, jsou kamerou. Ale se nic nedějete. Ale jsou tam blasky. No teď nebyly žádné. No teď ne, ale... Teď je to zpívejme. Ne, já ti budu něco povídat, ale tak mi řekni co. Zpívej mi. Ne, já nerozpívám. Já ti něco řeknu. Pásla. Housičky. Ovečky, ne. Tak zpívej. Pásla, housičky v červené. Ovečky to byly. Ona zase cupy, cupy, cup. Houfem ovečky. A tam už ne. Seberte se. Seberte se. Šla na linka do zelí. Do zelí, do zelí. Natrhala lupeň. Si za ní čekáš na palý košiček. Ty, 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 ty to budeš platit. Já ti budu rád povídat o čemkoliv, ale nemám nic nápadné, co máš. Zeptat se tě na něco, co budeme dělat na Maltě? No, na Maltě. No. Nevím, co bych řekl bouřkařka, co budeme dělat na Maltě, lovit bouřky. Tak to teda jako. Bylo chodit po památkách hodně. No. Tak chceš? Tak budeme na pláži. Jo. Tak jo. A dál? Nevím, a ty chceš být jako celý den na pláži, jako furt? Jo. Tak to už jsem už hodně na dovolenou nepojedeš. Nevím, jako jo, třeba na 3 hodiny denně, ale... Na 3 hodiny denně, za to tu nestihnu si ani lehnout. Nebo já jsem... Jo, a co tam budeš se tak dělat? Nevím. Víš, jak se tam krade? No, to je fakt. Tak musíš na tý pláž, když mě tam zabavíš, tak tam vydržím celý den, ale... Třeba na parák chodit, nebo nějak plavat, aby mi nebyla zima, nebo prostě jakkoliv... Budeme plavat, vezmeme si lehátku třeba, budeme se potápět. To je dobrý nápad. Budeme po sobě cákat. Jo. Já tě budu topit. Ne. Jo. Bož ne. Jo. Ne. Bož ne. Tak až taky utopím. Ty to neumíš, jo? No, já musím taky utopit. Neumíš. Já vydržím díl. Budeš mě chovat. Tak jo. To teda nevydržíš. Dobře, díl než ty. Ne, ne. Jak to, že ne? Proto jsem zpívala. Jak zpívala? No, proto mám vycvičené plicičky. Pličky. Jo, fakt? Samozřejmě. No, tak. Teď už asi ne. Teď už ne, asi. A třeba když jsem hrávala na flétnu. No z flétny, jo. No ze zpěvu ne. Asi ze zpěvu taky. Víš, jak to je hároční? Ha. To určitě. Co budeme dělat na Maltě? Přesně, hodin od hodinu. Jako plán chceš udělat? Kolik přiletíme? Přiletíme tam asi v jednu. Odpoledne. Jo. Pak půjdeme na taxíka, půjdeme do hotelu. To bude tak dvě? Tak dvě. Pohodujeme se. Půjdeme si večer vykoupat? Jo, večer jsme vykoupat. Hammer Gramen, to je řeka. Pak půjdeme na zmrzku? Jo. A co to je za hotel? Za hotel... Já ještě nevím vlastně, mamka nám ještě neposlala rezervaci. Tyjo, kdyby to bylo za ťopas. Tyjo, ne, no. Tenhle nebyl čárový, viď? To pasko diamant. Tvoj diamant. Jak se řekne diamant anglicky? Diamond. Diamond. Čili, víš, to je. Já bych jela pořád teďko doprava. Zatočila bych doprava a jela bych doprava až dlouho, dlouho. To jsme nebyli z toho. To nevadí, ale dojeli bychom do Čech. A co v Čechách? Tak. Čumír, tohle bylo už konec mě zkazit. Čumír, ti se nic neděje. Ohohohoho. Čumír, už se nic neděje.
Wow, čárové. Čumíku, zaspívej. Ne, nebudu zpívat. Teď mi to nejde, he. Going back into time, blind through the night. Remember when it just took all over. No, že ne. Mám malý stan a nohy tak dlouhé. Ach, to mě dá. Taking me higher, thoughts in my mind on the roof. Uplifting and drifting away from city to city, from dawn to dawn, and the whole. Jo, zastaví tě a budu chtít vystoupit. Ne, to je houka. Co to venga, to, ne, to byl doktor. To byla samitka. Samitka. Čumí. Is on the run. Goodbye to the past. Hello to the future. The struggle continues. There's no fate. Someone's gonna ask you about the truth and the meaning, expecting another answer. To be sure it's on the right side and you're on the wrong. Do not listen, it's your decision. From face to face, from soul to soul, and the whole generation is out of control. Goodbye to the past, hello to the future. As the struggle continues, there's no fate. A jak budou zítra bouřky? No, čo mi nevím, to ti řekl, máš se rozpadnout dnešní. Ne, já se nechci dívat na bouřky hned po bouřkách. Jako je to lepší, že pak zase uděláme nějakou chybu, nebo vyjedeme pozdě, nebo... Jakou chybu brzo, zase? Nevím, jako tak, nebo tak... Já se něco musím udělat závěr o těch dnešních, tak až v jednom závěru ťufnu jednou na radar, teda na radar zejtřejší a to je minuta navíc, tak já myslím, že jo, minuta. Dneska jsme stáli úplně mrtě dlouho u té benzínky. Dobře, vůbec nešel ten večer. To bylo přes hodinu jsme stáli. Takže vůbec nešel ten počítač. Míku, mě horko z toho krámu, ho tady nechci. Wow, tak buď stahuj nebo někam vodu. Ale to nejde stahovat, chápu, že to nefunguje. Pojedeme na Gozo jeden den? Jo, určitě, já udělám. Třeba hned ráno a oběhneme ty celodenní vejlát. Pamňátky. Můžu udělat nějakou tour celodenní, jako po Gozu, nebo nějak, no nevím, nebo se podle nějakou taxika na celý den, to stojí asi, nevím, asi 40 těch malackých lir. Na celý den? Hm. Což je to hodně, ale... Červy. Jo? Jo, vlevo. Hezky. A ty tam jezdí busy, ne? Všude. Nebo busom, ale já mám pocit, že na Gozu, že tam, když vlastně to je o víkend, takže nejezdí. No. Nebo busy, no. Nebo můžeme si pronajmout auto. To je zbytečný, jde se, ne? Jo. Já bych chtěl zkusit řízení vlevo. Já bych si řídil vlevo. Ne, ale s automatem, já bych chtěl, jak se řídí. To je normálně. Jo. Jako máš pocit, že jako bude, místo jedničky bude šestka nebo pětka. Ne, ale tak já nevím. Já bych se chtěl naučit, abych mohl v Anglii jezdit, abych mohl třeba lovit bouřky, kdybych neměl. To já bych se netroufla na volant. V Anglii? Hm. Jako kvůli nebo tomu... Na, no kvůli tomu, že se jezdí vlevo. Jo. Jako kvůli tomu, že třeba řadíš levou, anebo kvůli tomu, že prostě je ta situace dopravní úplně jiná. Jednak řadíš levou a hlavně, což jo. To řazení, to je ještě takový v pohodě, ale... Ale stejně, prostě spíš jako takový to... Spíš na křižovatce, no, nebo takový jako... No. Kruháči jsou v obráceně. Já jsem zažil na Jamajce, ale víš, na to strašně rychle zvykneš, že ze začátku tak první hodinu si říkal, to není možný. To si nikdy nemůžu zvyknout, protože jsem myslel na všechno. Jakbych tam jako se pohřil za volantem, ale za hodinu už úplně v pohodě. Jsem si mi předjížděl a to se zvyknu. No, ale mě automat, jsem jenom držel volant a mačkal pedály, jako tady.
Ale kdyby ještě do toho řadí jest, tak... Právě, to je takový ještě no, jako... No. Nevím, já bych se bála. Jako na dálnici nebo tak, tak to je jakoby... To, ale... Tady na křižovatce, prostě... To je takový divný. Je zvláštní, že vlastně levej pluch je pomalej a pravý pluch je rychlej, třeba na dálnici. Že to je logický, vždycky ten pluch, který jakoby blíž středu, je ten rychlej. Doufám, že ty dálnice budou nějaký lepší výhled. Jedeme na dálnici? Jo, musíme to tam na sever trošku a pak se zase řídit na východ. Čumí? Čepak? Mě už to nebaví. To už mi říkali několikrát, ale prosím mě neříkej mi to, protože já jsem už dost nervózní z té bouřky. A z čeho tak... jsi nervózní kvůli mě? No tak z tebe jsem taky nervózní, ale... Hlavně kakáš, jak mám pacatej kamínek. A jak to kakám, tak jak mám na tebe nekakat? Nevím, zabav mě. Povídej mi něco. No, tak... Vždycky asi něco zeptám. Půjdeš se mnou zpět karaoke? Ne, tam vlastně o tom notě. Wake up now. No, můžeme tam jeden den zajít z legrace. Jsi se blízká vlevo? Jo. Super. A tady jdeme na sever, ale. Na sever, no. Čumí, to je daleko od Čech. Není, ty tady máš dálnici. Právě. Tato dálnice je až do Prahy, akorát přes to, přes Český středohoří, nebo jak se to jmenuje, přerušená. A už tam taky staví. To je co středohoří jako? To je Český krás. No, ty myslíš jako co? Nevím, taková ta chráněná oblast, v který se hádali asi, já nevím, asi 4 roky, jestli tady tam budou stavit nebo ne. Asi před rokem tam konečně začala stavět. KKO jako přes jakoby Krkonoše? Ne, to je... No, Užický hory? No, ne, to je pod Krušnýma horama, to nic nejsou hory, to je prostě nějaká oblast, krajina, nějaký Český středohoří, myslím, se to jmenuje. Vím, že hodně lidí... Wow! Dělá se. Já už jen, co ti řeknu, já tě jednou vezmu do Anglie, teda až mám v Anglii, tak jednou vezmu a půjčíme auto a posadím tě za vlak. Ne. Nebo na Maltě. Ne. Budu tě učit. Ne. To bys nechtěla? Že bych se bála? Nás taky bál. Takže já když jsem chtěl na Jamajce řídit, tak jsem vůbec nevěděl, že jsme jezdí vlevo, my jsme se prostě půjčili. Auto a to a ještě jsem k tomu autu doma se zaregistroval, vůbec nevím, že se jezdím vlevo a pak když jsme šli k autu, tak na doma jako říká, kde je volant, já jsem se podíval a volant byl vpravo, říkal, ne, tady se jezdí vlevo. Jenže blbý bylo to, že jsme letěli do Kingstonu a pak když jsme z Montego Bay nebo obráceně, takže jsem nic nemohl udělat s tím, že jsem vlastně tak jsem vlastně musel do auta se půjčil, co řekl, no tak zkusíme to, když budu pomalý, tak se nic stát nemůže, jak jsme jeli, šlo to. A já vím, že na první kruháči, když jsme hned vyjeli, tak jsem stál, tam plno aut tam jezdili, tam bál se rozjet. Teď křižovatka byla uspaná, to bylo jako styl křižovatky, že byla kolona, to taky kolona a teď ještě odbočovali přes země, takže zase takhle stál, předu takhle auto, každý se snažil někam jet. Tam se jezdí prostě. Jak jeď, chceš. Jak můžeš. Dobrá, jo. Tak jsem prostě dělal pomaličku, tak abych tam nikomu nevyvěl a potom jsem se. Jako všechno jde, no, ale v té Anglii tam to bude zase složitější, že tam už prostě se jezdí rychle, jsou tam nějaký pravidla. A tam prostě se nesmí kvůli blbost nějaká, no, nějaká věc, tam nemáš, nebo tak. Bych se vůbec nedělal, kdybych vyjela do protisměru na dálnici třeba. Tak to máš značky, to máš. No a vím, ale tak co kdyby tam třeba zrovna nebyla? Tak to máš blbý, to je to protisné, to je nejhorší, ty můžeš udělat. Zaraz je ve 130, někdy je 130. A to už se pro několikrát stalo. Jo. A máš udělat to, že jako co nejdřív zastavíš, prostě dáš blikačky a vylezeš z auta. Pro čas zavoláš policajty. Fakt jo. Já bych zjel do krajnice, jako, že bych zajel prostě do krajnice, dal blikačky. To je lepší, než se otočit snad. No to samozřejmě, to se nemůžeš dotázit na dálnici. Právě, zavolat policajty, aby zastavili dopravu. Ne, odtáhnout snad. Nebo no, jsi tam
byl. Ale ještě furt je na sever, furt máme dobrý směr. A to, počkej, jsem to chtěl. No, že aby ti nějak pomohli, no, když jsi kvízal na dálnici. Vlastně jo, tam se jí krosán, no. To jsem myslím měl. Kde je dík uzdán? Někdy v listopadu. To je v Anglii dík uzdání. Jo. Ale nemyslím, jestli se jí krosán, ale když je tam má, tak je Thanksgiving. Jak? Thanksgiving? Thanksgiving, to říkají, no. No, když je uzdán, dávání. Ale krosán je tam jako já nevím. Jak se to tam slaví v Anglii? Já jsem jakoby na to v rodině nikdy nebyl, jsem byl na koleji. Když jsem z rodině, tak jsem měl zrovna urázněný, než to bylo. Takže wow. Hele. No. A jak se to tam slaví jako? Zablesko. No jako, no Thanksgiving to je jako, já vím, že jeden den je Thanksgiving, to je nějak při Halloweenu mám pocit, když je Halloween. Tak jde potom se Thanksgivinga. To jsme byli dává na Halloween v tom, pamatuješ? No, no. Alton Towers, no, to bylo nějak zrovna ten týden, když byl Halloween. Nebo ty jsi tam byla na Halloween přímo, ne? No, jo. A byl ten vohňostroj, ne? Hm. Byla jsi tam na vohňostroj, viď? No byla, jenže ty jsi žral, takže jsme ho nestihli. Fakt? Jo, vlastně já jsem jel. A dostali jsme ho zmrzku. Jo, to vím. Znamená se vpravo, tyhle, ne? Znamená tam po těch dálnice dál. To vlevo byl záblesk. Já jsem jela s tou jeho slečnou autobusem a vletel jsme spolu. Jo, vlastně, jo. Nepočkala, to byla zase jiná, to byl Čech, jak se jela s tou slečnou, ale to byl Slovák přece. Nebo no, tam byl tam taky, Slovák. No, no a ten Slovák právě, on tam byl, nebo jako to jsem znal, toho Čecha si to znání nikdy moc nepovídal, ale já jsem Slovákem, jo, a to, a já vím, že Slovák, ale já udělám takový pokus. Kde budu nahá, půjdu skoupený a vy tam přijdete opitý. Přistihnete mě tam někde v nevhodnou chvíli nějak. Tak nikdy tam nebyl zvolničeníka tak, aby tam šel. Nechci se nevřítit. Na půjdu skoupený se nechci třeba nahá. Což budu spát nahá? Tak nevím. Tak když budeš vědět, že jsem někde s Johnníkem, tak nespíš být nahá. Spát nahá na kouči, musím půjčit, že přijdeš s někým. Co je? Jako na kolaudaci, jako to zlaté. Na kolaudaci? Já mám to nějakou kalbu začáteční.
až než bude moc učení, třeba během prvního týdne, že nám jak na to moc bakalářku. To tam bude jak kořen. Nebudeš, tak právě kvůli tobě. Aha. Buď tě vůbec neznám, bych tě chtěl poznat někde. Nějak. Jo, a jak se poznáme? Leda dotykama, očima. Tak musíš se rozpovídat. How třeba do you do? Měsíc potom, co tam budeš, how tak... How do you do? Do you do? Poznáme. Do you do? Kanikuly prázdniny, prázdniny, kanikuly. Ale to nejsou kanikuly. To je strašný, když nejsou prázdniny. A já máš prázdniny dlouho, ale makám jak... Já závidím holkám, který jdou do školy. Ty už závidíš? Hmm. Tak už nepracujou. Ne, oni třeba na poloviční úvazek nebo tak. A to je pro ně nejhorší, to může být pracovat a studovat. Tak to. Možná jak pro koho a co děláš, ale vím, že... Tak mluvil, určitě to je náročný. Mluvil jsem s hodně kamarádama, který jako z Oxfordu ještě pracovali třeba přes léto a říkali, že se jako vůbec, ne, jako vůbec neodpočinou, že měli plnou práci hned potom, co skončili, že se jako by sami na to vydělávali a říkali, že prostě nevypnou a taky měli špatné výsledky, nebo ne špatný, ale prostě nebyli tak dobrý. Ne? Musíme se odregálovat. Ono to je důležité mít jako nějaký, aspoň no, měsíc, víš co, když klidně pracovat, ale na celý tam měsíce. Na stalovém boušky furt, ale neberu to jako nějakou namáhou práci pro mozek. Jsi divnej, to je to prostě baví. Baví, to je fyzicky namáhavý víc než psychicky, no psychicky taky, ale... Ne. Když už ty boušky jsou, tak... Koupíš zleva nic, zpravujte. Kolik tam je kilometrů domů? Domů, to je to stopore, Bronkov. Blbost. My určitě ne. Mám stát Záblesk víc. Zprava. No, tam se tak 250, že řekl, že spadne. Víš co, vem si Krušní hory je svou stovku. A my jsme, nevím, stovku od Krušných hor nejsme. Čumí ještě. Já se zase. Tak moc bojím do té Anglie. No, proč pak se bojíš čumí? No prostě kvůli jazyku se prostě bojím. A bojím se, že budou na mě v práci zlí, nebo že nic nenajdu. A nebudou se najdeš. Možná jazykově to bude možná ze začátku těžký, ale to bude nějakou těžký. Práci určitě najdeš. Nevím, jestli v nemocnici, tak